Dnes je 8. prosince a co pak na nás dneska čeká? Wasserschloss, prostě zámeček, který je kousíček za městečkem Chemnitz. A dnes si dáme nádhernou procházku, pokoukáme se, starosti hodíme do pytle, necháme je být a jdeme se bavit. Sobík na nás kouká. Tak tamhle v tom stánku, tam jsme si koupili kafe. A co se jmenovalo Numba Bumba. No a vánoční Wasserschloss je před náma. Vypadá to slušně, tak se na to mrkneme, jak to vypadá. Prostě. Erstmal waren 6 Paradoxen, aber dann haben wir uns nicht damit gehalten. Ständig rum.